národy. Musíme si o něčem promluvit. Nejspíš nás neznáte. Na tomhle jevišti stojíme poprvé. Představuju si, že se oblíkají jako třeba ze sekáče, no. Jaký osiřelý děti, chudáčky. Chlad. Samota. Vlhko. Tak podle mě musí mít nějaké různé jakoby psychické problémy. Za mrežami dieťa. 50% ty rodiče jako vůbec nemá. Obrázek takového domu na vrcholku kopce. Vůně salá a hodně smutných dětí. Chudinky dětičky. Vězeňský režim. Představuji si jako horší školní jídelnu.